Vážení přátelé, dámy a pánové, někdo z vás v komentářích chtěl natočit Teslu ohledně těch vyžděcích klik, aby bylo to vidět osvětlené. Takhle prosím vás vypadá Tesla, když někam jdete, teď je zrovna v garáži, a když někam jdete v noci, tak to je prostě celý. Jo? Takže já teďka v druhém telefonu přes dálkové ovládání otevřu Teslu, abyste viděli, jak to funguje ve tmě. Jo, takže Teslu vidíte tímhle způsobem. Osvětlené kliky, samozřejmě světla. Jo, takže tím pádem můžete jít k první klice a chytit za ní. Nemusíte šmátrat po klice. Předtím se po té klice šmátralo, protože ty světla vám na tmavé ulici nepomohly. Jo, takže to je jedna věc. A teďka vám ukážu, jak vypadá osvětlený přední tránk. Jo, takže chvilku vypnu. Jo, takže takhle ve tmě vypadá osvětlený přední frank, který byl předtím, jste se museli přisvěcovat mobilním telefonem, neboť tam bylo tohle trapné světýlko, které ten přední frank neumělo osvětlit. Takže osvětlení předního tranku jste viděli, osvětlení klik a dveří jste viděli. Ještě teda, když už dám ty světla, tak půjdu teda k vozu. A už jsem to sice v několika videích točil, ale ukážu vám, jak vypadá osvětlení ve tmě v interiéru Tesly. Jo, takže si tady pěkně druhý telefon zavřeme, tímhle natáčíme. Takže září nám tady panílek, jenom zavřu, ať je úplná tma. Tak. Jo, takže teď se vám prosím vás přepnu. Jo, prosím vás, všechny světla v Tesle jsou zapnutý, jo. Takže plus mě teda září panílek, který je na nejvyšší, no, jas, jo. Takže nevidíte. Jenom kdybych si třeba něco chtěl přečíst, nebo něco udělat, nebo třeba se podívat do schránky ve dveřích, jo, tak v té schránce předpokládám, že nic nevidíte, jo, vzadu taky nic nevidíte, jo, tady na sedadle, vydržte, přepnu to zase, na sedadle teda vidíte docela pěkně, ten předek taky, jo, ale jinak tady, jo, prostě všude je tady černočerná tma, jo. Takže prostě ta Tesla nutně potřebuje, jo, vzadu vidíte taky, nutně potřebuje ambientní osvětlení, jo, protože ty její svítilny prostě jsou velmi nedostatečné. Takže to je k tomu osvětlení Tesly, toto krátké video, všechno. Tak ještě pro úplnost, když bylo osvětlení, jsem si objednal tady tuto věc, jo, že když si otevřete dveře a stojíte někde, kde by se mohl být kanál, tak vám tady ty loga Tesly krásně osvětlují ten prostor vlastně před vstupem do auta. Přemýšlím, jestli je to s osvětlením všechno, když už dáme osvětlení. Ještě se jdu podívat do kufru, jestli tam je nějaká změna. Tak, kufru jsem žádnou změnu nedělal, ale tedy, jak vidíte, tak ten kufr je z mého názoru asi osvětlen, myslím si, dostatečně. Tady prostě vidět je. Tady vlastně to osvětluje tahle vrchní diodka, která je ostrá, míří vlastně přímo sem. Když se podívám pod kufr, jo, tady docela najdu i věci, tohle je dostačující. Takže kufr Tesly je osvětlen dostatečně. Tak. A ještě poslední jsme u světýlek, ještě jsem se nechal dobudovat zadní přídavné světlo. Teďka vám to auto zamču a vy uvidíte uprostřed dole pod nárazníkem. Uprostřed dole pod
nárazníkem vidíte tohle světlo. Jo, to tam dříve nebylo. Jo, různě to bliká, když se to s vámi loučí, tak to přebíhá prostě. Ukážu vám to víc dálky, jak vidíte ten design. Jo, tak nechám to teda dojet. Světlo furt bliká. Teď schválně to zamču. Světlo doblikalo, odemču. Světlo se ohlásí, drží a bliká. A vím, že to ještě dělá něco při použití brzdy a blinkru, ale teď prostě tady nemám člověka, to mě mrzí, no. To vám prostě nemůžu ukázat. Takže to udělám pak jako nějaký short, krátký video, ať to osvětlení, teda vidíte i včetně toho přídavného světilka. Toho jsem ani zapomněl, co týká osvětlení. Na klik jsem vám ukázal. Ukázal jsem vám přední trunk. Ukázal jsem vám osvětlení interiéru. Ne, je to z tohohle osvětlujícího videa všechno. Mějte se hezky a příště se budu těšit. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, chtěl jsem, aby to video teda bylo úplné. Takže v tuto chvíli je v autě další člověk. Já mu budu říkat nějaké věci, co má dělat. A uvidíme, jak bude reagovat to světílko uprostřed. Jo? Takže už šlápni na brzdy. Tak, s brzdama to nedělá nic. Dej tam ty brzdy, nech a dej tam děčko dopředu. Dobrý. Mohla bys popojet metr nebo půl metru? Jestli je tam prostor. Dobrý. Dej tam Rko. A pojď za mnou dozadu metr. Ještě máš tady moc místa. Dobrý, pojď. Ještě. Dobrý, stop. Popojď teďka zase dopředu o jeden metr zpátky. Ještě kousek. Dobrý, dej tam péčko. Tak, pusti brzdy, levý blinker. Prosím o aktivaci levýho blinkru. Jo, vážně, přátelé, takže jak jsem říkal, vidíte? Teďka pravý blinker, prosím. Dobrý. A teďka výstražní blinkry. Je to nahoře na střeše u osvětlení. Jo, takže tohle je, přátelé, veškerá hitparáda, kterou to přídavné světelko dělá, takže v tomto chvíli to máte kompletní. Já vám ještě jednou poděkuju a přeju vám hezký den. Naschledanou.